způsobem druhý výsadka provede silbu větru vyklesání tak, aby si vytvořil maximální prostor finální úhlu křičí v rámci toho konkrétu. Mohl využít to, co mu nedá vítr, aby z tlaku vytvořil právě rychlost, dopředná rychlost padáku. Vítáme pana Kubála. A nad svými hlavami vidíte třetího výsadkáře s vlajkou Velké Británie. Úplně stejným způsobem vytvořil si dostatečný prostor a využije rychlosti přistání na to, aby si vytvořil stlak. Děkuji za pozornost. Vítám všechny výsadkáře bezpečně. Tak, pak ta ministrině, jo? Nebo je to ona? Je to ona, Honto? Ty dál pusuje. Ty vole, to. Komentář, děkuji výsadkářům, vrstavství zvířních sil a letecké základy.